Ale Máňo, počkej. Jo, tak tohle je místnost. Nech je, ať si jdou, my si to tady prokoukneme. Hele, koukni hlavu, co to je? Všiml jsi, co tam všechno stojí, kolik stála vstupenka, kolik stojí oběd, kolik stojí tady pití? Hele, já jsem udělal 15 rohlíků s řízkama. Ne, mám tady zeleninu, mám tady vodu, všechno uděláme. Otevřeme kufr a tam si to všechno dáme. Jo, to je zeska. Hele, co myslíš? Myslíš, že to je jako originál ruka? A tohle musí být drahý. Tohle, kdyby jsme měli doma, tak tohle, kdyby jsme prodali, Máňo, tak to by bylo peněz. Hele, koukej. To nažmu Matýskovi, tohle. Matýskovi nažmu, to by byla. Hele, pojď, prosím tě. Jo, já jsem dělal u toho. U svářeče jednou. Jsem mu strážil psa. Jo, Máňo. Mám tady ty rohlíky, dáš si ty rohlíky, mám to tady. Mám to všechno tady. I paštěku mám. Jo, nedáš si? Ne, ještě ne. Tak jdem.